Najednou je cítit ve vzduchu kouř. Přijíždějí sem dobrovolní hasiči z obou zemí. Dělají to tak při rozsáhlých akcích už od roku 1967, kdy čeští hasiči jako první zpozorovali požár na německé straně a nenechali se odradit zavřenou hraniční závorou. Na Finkenhügelu vznikl přírodní požár. Oznámím to řídícímu středisku. Je přímo na české hranici. Zvýšíme tlak vody. Oba sbory spolu úzce spolupracují už od požáru z roku 1967 a stále spolu cvičí, tak jako to dělají dnes. Oheň je uhašený. Jednotky se připravují k návratu na základnu. Končím. Dokonce podepsali oficiální přeshraniční smlouvu o hašení požárů. Ta smlouva tomu dala takový rámec, to znamená, dala tomu ten punc oficiality, dala tomu pojištění, dala tomu veškeré náležitosti, které k tomu mají být, ale to přátelství nepotřebuje žádnou smlouvu. Uvidíme se. Obě strany doufají, že až se příště potkají, sejdou se jen jako přátelé. Vesnice Großschönau je branou do přírodního parku